Minecraft. Mluvíš. Si ukáž na video. Aha. Mi ho potom pošle, já se podívám. Počkej, ty máš YouTube channel, že jo? Tak a to je ohledně kombatu, že jo? Jestli chceš, tak mi ho můžeš dát. A my máme na webovkách YouTube channely. Když si dáš fotky a videa, tak vpravo jsou channely hráčů a vždycky tam je člen, když jsem to tam přidal a ten channel. Když se ho skopíruješ, vložíš, tak máš jeho channel. Jo, takže já si tě tam zatím přidám a potom dodám jenom channel. Jinak, jak se jmenuješ v kombatu? Jako na TFku. Na TFku. Jo, já si ti tady napíšu jako ghost. Už vím, že si. Jo, dobrý. Jo. Napsal se tam, že je ghost. A potom dodám jen ten channel. Ne. Počkej, co s ním hráš? Tak to budeš mikrohraný, protože většinou ty 5 hvězdy, ty už jsou skilly. No. Já jsem v každém klanu, co jsem byl, jako v Czech Prokiller, Gladiatoři, Silver Warrior, tam jsem furt u nich byl sniper. Furt. Jo no. Jo, no. Byl jsem tam sniper. A tady to je první můj klán, kdy nejsem sniper, ale středový útočník. Když to takhle řeknu, jakože útočím furt po každý střed. Občas výjimečně, že jdu Ačko nebo Bčko, ale vždycky střed. To jde. Oh my god. Příšel quick scopy. Ale tak ono dokonce ten... Jo, a zapomněl jsem vám říct, jak bude ten nový Nemexis, Labs, to je, ne Lab, ale Labs. Tak zrovna, aha, bude, Nemexis Labs. Je to už i u nás, jakoby, na úvodní stránce trailer plus celý video, ten Američan, co to natáčel, takže přímo od začátku až do konce. Dokonce s výhrou. A je to tak dělaný, že první část, jako první půlku, když normálně se zbraní útočíš, jdeš proti těm obyčejným nemexisákům a při konci tam musí ti, přímo před koncem, jako skoro v půlce, vlastně v půlce, jdou proti tobě ještě roboti, takový chodící. Ale ty se jim co? Roboti. Ne, roboti. Jo, jsou docela dobrý, jako. A na konci, v půlce se jmeš, jo. Potom jdeš do další místnosti a tam si sám bereš robota, kterou si vybereš. Dva jsou opraváři, 4 jsou střelci a počkej, nebo tady jsou konce obrázky.
A tě tady můžu přesně říct. Takže... Hele, takže 2 medici, 2 SMGčka, 2 snipři a 2 míly. Jsou. To jsou Emilia. Ne, toho robota ovládáš ty. Aha. To je jakoby, ne, takový robot, který má v pravé ruce takovou motorovou pilu. Ale to si můžeš přepínat ještě se zbraní, co má v druhé ruce. Se přepínáš, takže budeš mít nůž plus tou. Nebo je tady sniper, ten má jenom tu sniperku, ale vypadá tak brokovnice, to střílí. Potom je SMG a medic. Ale podle mě, co hodně těch videí, co jsem koukal, tak se hodně lidí berou medika, protože za první může upravovat ty ostatní roboty, který ovládají ty hráči. Hej, pošle mi prostě ještě tu naši stránku na TSK. Dík. User left your channel. A potom SMGčka ty mají takovou husnou zbraň. Ale v Americe to teprve tak 2 dny, co to upgradenuli. Až oni budou dávat tady tu mapu, tak podle mě k nám hodí ještě, jestli jste zažili Scorpions versus Jo, super. No, Scorpion a něco. A to přesně, co tady to nám hodí, tyhle tak hned na to nám hodí i tu mapu. Já nevím, proč si nám to hodí, ale... To dá. Hoď to plíze do TSK. Co to je zkusit? No to je stránky. Už jsi mi tam hodil? Jo? Made Inhale, tam to máš, ne ten odkaz. Jo, aha. Tam jsou ty videa, ještě budou dát nějaký... Jo a vlastně se budou i Assassin. Jestli znáte Assassin's Creed a tady ty. No. No, tak tam budou screeny.